představit jako Járu Cimrmana. No. Jako bio prase jste porazil. Tak to tam řeknu taky, že jste porazil nedávno teda prase u sebe na dvorku, že jo? Tak jak to chodívalo kdysi na vesnicích? Tak to chodívalo na vesnicích, co si ještě pamatuju? No, to byly zabíjačky. To byla zabíjačka. No. Poctivá. Byla zabíjačka úplně v tom původním duchu, ze vším všude. No. Ze vším všude. No a ještě chováte tam ovce. Tam nebylo vlastně vůbec nic. Chovám ovce, pěstuju kde co všechno, žiju na dědině. Na dědině. A tam nebylo, jste říkal poctivý, to znamená, že tam nebyly ty ještě prvky globalismu, jo? Že se to třeba nedávalo do nějakých plastových sáčků a tak, jako nebo. A tak nějaký ten prvek tam byl, no. Člověk dělá všechny ty výrobky. Tak občas mu nevýjde ničeho, no tak ty jelita se dají do těch igelitových střev. No, tak to taky je už. Taky. Ale ona každá doba něco přinášela. Hodně lidí ulpívá, já nevím, jestli už natáčíme, nebo nenatáčíme. Ne, já už to zapnul, ale ono se to vždycky spustí, jako tak, že lidi ještě vidějí to, co kecáme si předtím, no. Tak je to takový lidový, tak jako jo, to zabije. No. No, ono hodně lidí pořád hledá nějakou cestu k nějaké tradici, k něčemu, co bylo. A jak mě v poslední době začala bavit historie, a fakt se tím zabývám, ale historii opravdu lidí, ne to, kdy který král udělal bitvu, a to je to, co se učíme ve škole a co lidi nemají rádi a proto se neradí učit dějepis. Ale opravdu tu historii, jak se žilo, jaká byla motivace lidí něco dělat. Já jsem zjistil, že pokud se chceme vrátit k nějakým tradicím, tak teď k jakým tradicím? K těm 100 let starým, nebo k těm 200 let starým, nebo co to bylo před 500 lety. A já jsem zjistil, že ono není nic, co by bylo původní. Předtím takzvaným původním bylo jiné původní, předtím ještě jiné. Takže on ten svět se vždycky měnil. Akorát jde o to, zda se přizpůsobujeme podmínkám tak, aby nám bylo líp, nebo aby jsme nějak udrželi krok s těma změnama, které přichází i bez nás, že i příroda se mění. To je jako velmi naivní představa, že příroda venku je něco kameně strnulého a že tak, jak bylo před 100 lety, že musí být furt. A takže ono v podstatě to, že použiju nějaký igelitový střevo na jelito, ono to zas takový velký prohřešek není. Protože když jsem se díval, jak lidi žili dřív, vemte si, že ještě před 300 lety nejedli brambory. Jo, oni byli sice už objeveny, už je kdo si dovezl do Evropy, ale byl to císař Josef II., který doslova násilím nutil ty lidi pěstovat brambory. A to znamená, že teprve na přelomu 18. a 19. století lidi poznávali, co se dá pěstovat a z čeho se můžou mít líp, než když budou pěstovat jenom obilí. A to byly neustále změny, pořád. Že? Takže tam nenajdete 100 let, kdyby byl klid. A takže ono to ulpívání na tom, co je nějaká tradice, že člověk zande do skanzenu a teď se podívá, jo, takhle se žilo. No ne, tak se nežilo, tak se žilo v 19. století. A v 17. se žilo úplně jinak a v ten taky úplně jinak. Takže to, že jsem nacpal jelita do igelitových střev, nepovažuji za vůbec žádný prohřešek proti nějaké tradici nebo proti životu na vesnici. No, my se o tom budeme ještě povídat, už nás asi i diváci vidí, tak my vás srdečně vítáme a zdravíme. Děkuju za to, že jste tady s námi dneska, přátelé. Hostem je Ctirad Musil, vy jste si o něj řekli v anketě na Facebooku. Jenom vezmu začátek stručně. Děkujeme za sdílení, děkujeme za komentáře, děkujeme za odběry, pokud se tady poprvé. Odkazy na mého hosta najdete dole pod tímto videem. Budu také rád, když ho budete sledovat, pokud vás to naláká, a zároveň tam také najdete odkaz na živou akci v Praze. Přijďte, všichni jste srdečně zváni. No a Ctirade, tady u nás prostě je to neformál, takže si pokecáme. O čem si dneska budeme povídat? Budeme si povídat o demonstrativních, což je takové vážnější téma, o demonstrativních sebevraždách a o tom, jakým způsobem to novodobá, já nechci říct cenzura, jakým způsobem k tomu dnešní společnost přistupuje, co se týče médií a ukazování těch důvodů lidí pro toto udělat. Podíváme se také na tu spokojenost, co je ta naše česká spokojenost a co je ta nespokojenost, jak si ji tvoříme, jak ji taky můžeme eliminovat už dnes. A pak tady mám napsáno,
že prostě to, co nám tam přijde. No. Jinak ve stručnosti ještě o vás, ctěrade. Moravský troll, to byl váš YouTube kanál. Vy máte velmi zajímavý takový pestrý příběh. Já jsem se tady na to koukal na internetu, co mi vyběhlo. Vy jste doktor, politik, lékař, předseda strany Moravané a také rád hospodaříte. A v neposlední řadě zajímavosti o vás v době covidu primáře nemocnice odvolali. Mluvil o covidu jako moravský troll. Tam vás nějak nemohli vystát. Myslíte si, že by vás už v aktuální době neodvolali, že kdyby v té době, v tom paradigmatu, už bylo známo to, co známo je dnes, to, o čem se dneska normálně mluví, protože to prostě prosákuje, že by vás neodvolali, kdyby jsme se posunuli třeba o 3 roky dál od vás? To nevím. Každopádně covid dneska prakticky zmizel z témat. Moc se o něm nemluví, takže kdo už si o tom někde popovídá, tak není brán vážně, nebo se to nevnímá jako něco nebezpečného. Každopádně ono je to věc složitější, než jako, že někdo mě odvolal. Tam byl tlak na ředitelství, zejména ze strany novinářů, kteří dneska slouží jako určitá bezpečnostní složka současného systému, což je docela zvláštní. Protože kdysi novináři působili jako naopak konkurence režimu, konkurence vládnoucích, psali o tom, co se děje ve společnosti, postupně se změnili naopak v nástroj moci a dneska je doba, kdy zdravotnictví je organizováno poměrně křehkým způsobem, takže je velmi snadné vedení nemocnice vydírat a pár šikovných telefonátů na ředitelství způsobí, že pokud nemocnice nechce přijít o platby od pojišťovny, tak prostě musí poslechnout. A je to docela svinsky vymyšlené, protože na rozdíl od jakýchkoliv dřívějších režimů, minulých, předminulých, předpředminulých, neexistuje žádný tajný policajt, neexistuje žádný zápis v nějakých policejních spisech, na nějakém gestapu nebo CK policii, že by někdo byl popán. Prostě pár novinářů šikovně zavolá řediteli, naznačí mu, že by něco mohlo nebo nemuselo být a on pochopí, že pokud nechce přijít o platby od pojišťovny a tím pádem nechat zhavarovat nemocnici, kde pracuje 500 lidí a kam jezdí 50 000 pacientů, tak prostě se musí nějak s problémem, který má na pracovišti. A tohle je dneska velmi účinný způsob, jak lidi postavit do latě. Já jsem se s tím setkal poprvé, když mi kamarád, který se vrátil z USA, vykládal, jak tam to vypadá, jak se vypořádávají s opozicí, protože od nás to vypadá, že Spojené státy americké jsou krásný vzor demokracie, jak tam všechno je nádherné, nikomu nic tam nevadí, že je to taková ta zlatá představa o Americe. A on říkal, že tam prostě ve chvíli, když si člověk pustí hubu na špacír, tak nepřijde nějaký tajný policajt, jak z Rakouska, Uherska, jo, že vedou se politické debaty, že císař pána nasrali mouchy a hned je člověk za katrem. Ne, to tam nefunguje. Tam prostě člověk jde po ulici, najednou do něho někdo drbne, za 5 minut další, pak vám těsi před kolenama zastaví auto, jo, a tak dál. A vy najednou zjistíte, že veškerý okolní svět je proti vám a vy nevíte, kdo to je. A tohle se učí už i u nás. Takže ten člověk, který proti něčemu zaprotestuje, tak on není popotahován tou oficiální policií. Ta v České republice je velmi okrajová. Samozřejmě oni občas taky jednají a pokud někdo chce ukázat, jak je popotahovaný, tak zmiňuje právě ty oficiálně represivní složky, ale ty nemají to hlavní slovo. Tady prostě funguje úplně jiný systém a ten člověk je vystrnaděný z práce, ne proto, že by ho chtěl vyhodit jeho zaměstnavatel, ale protože jeho zaměstnavatel je vydíraný. Jo, je to prostě oklikou, nebo se tlačí na okolní příbuzné, kteří si potom vyštípou toho člověka z rodiny. Výsledek je ten, že ten člověk nemá v ruce vůbec žádný důkaz, že by ho přímo fyzicky někdo pronásledoval. Nic takového vlastně není. Je to neskutečně svinsky vymyšlené, to funguje naprosto dokonale a utiší to jakoukoliv opozici, která mizí potichoučku,
bez nutnosti někoho zavřít do vězení, bez nutnosti provést fyzickou represi, kterou by bylo možné natočit na kameru, kterou by bylo možné nějak dokumentovat. Je to systémový tlak, pomalinku vyobcování toho člověka svého času, vlastně v pravěku vyobcování byl nejhorší trest, že pokud člověk se ocitl mimo komunitu. Ono to platí i dnes, že průměrný bezdomovec přežije tak 3-4 roky na ulici. No a tady tohle se používá, takže já jsem nebyl vystavený v době covidové nějaké represi, že by za mnou chodili policajti, nebo že by mě někdo vyslýchal, že bych chodil po soudech. To se stává spíš omylem. To, jako to, co se stalo třeba s případem tykadlový řidič v Olomouci, kdo si ještě vzpomene, jak tam řidič autobusu Roman Smetana namaloval politikum tykadla před volbama a napsal pod to, že jsou zloději a politické prostitutky a podobně, a pak ho žalovali a on se dostal až do vězení. To byl omyl. No, tam soudkyně byla manželka Ivana Langra, tehdejšího vrcholného politika ODS, a ona musela být mimořádně hloupá, když to dotáhla až do takového konce, že člověka v podstatě z politických důvodů nechala zavřít do vězení. Dneska se to tak nedělá, to byl omyl. To byl omyl, taky si hodně naběhli na vidle a mělo to dozvuk. Ivan Langer tehdy byl svými vlastními spolustraníky vykříškován, takže se ve volbách už nedostal do parlamentu. Takže tahle cesta se dneska už neprovozuje. To patří někam do Rakouska-Uherska, jo, někam do dob gestapa, a už ani za komunistů se toto nepoužívalo jako běžná praktika, protože se vědělo, jakmile někoho vedete v klepetech, tak to zvedne pozornost populace. Takže to se nedělá a je velice těžké bojovat za něco ve společnosti, kde se nedělá nic bezprostředně. Že někdo, společnost kolem vás nějak zaujme proti vám a ti lidi, co jsou kolem vás, si vás uškrtí sami. No, tím říkám jako společensky myslím, jo? Myslím společensky si vás odstraní. Takhle to dneska chodí, tak to dneska vypadá a jak už jsem říkal, je to strašně chytře vymyšlené a dá se tím utišit úplně kdokoliv. Je to připomíná. No, třeba s vrcholovými politiky to třeba vypadá tak, že představte si třeba takového Andreje Babiše, který byl premiér, čili v podstatě mocensky nejvýše postavená osoba v České republice, protože my nejsme prezidentská republika, takže premiér je v podstatě nejmocnější člověk ve státě. Ale on byl zároveň obrovským podnikatelem. A teď si představte, že on udělá nějaký krok, který není vhodný pro nikoho v zahraničí, a za ním nepřijde nikdo vyhrožovat, že by zaútočil na Českou republiku, že nám vyhlásí válku. Ne, on za ním někdo přijde a řekne, máte 100 000 krav a oni chodí na automatickou dojíčku, že? To, tam máte nějaké čipy, to servisuje jediná firma na světě. Víte, a oni najednou došli ty čipy. Ale kdybyste náhodou mohl udělat to a to, tak my bychom ty čipy někde sehnali. A on má teďka na výběr, že buď půjde na ruku tomu, kdo ho vydírá, anebo za týden nepodojí, za další týden ty krávy dostanou zánět ve mene a za 14 dní zdechnou. A on skončí. Přitom za ním nikdo nepřijde z pistolí, nikdo mu nenapíše nějaké vydírání, není potřeba nikomu krást manželky, děti, tak jak se to dělalo v nějakých dávných mafiánských dobách. Prostě toho člověka zlikvidují, aniž by ten člověk byl schopen cokoliv doložit. Protože tím, jak my jsme provázaní s tou společností strašně hluboce, tak my jsme strašně vydíratelní. Nám je možné pořád něco vzít a ten dnešní způsob, jak odstranit lidi, je tak neskutečně tichý a tak neskutečně v rukavičkách dělaný, že lidi vůbec nevidí, jak vypadají skutečné represivní nástroje současné doby. A jsou mimořádně funkční, mimořádně dobře fungují. Já to doplním, díky moc za to, co říkáte, cti rade. Na to navážeme i právě s tím tématem sebeobětování se společenského, takzvaného. Ale já chci doplnit, že mě to připomíná, já cítím tu určitou agresivitu, když
teda nahlížím na to, co třeba mě říkají přátelé nebo lidé i blízcí v České republice, když jsem s nimi v kontaktu. Ale víte, co se změnilo? Já vám musím dát zapravdu v jedné věci. Já třeba, když jsem začínal vysílat s vizionáři, outsidery, s různými nepohodlnými lidmi a dával jsem prostor lidem, aby se jich ptali, tak jako teďka tady vysíláme my, tak mě prostě, jsem tam vždycky napsal nějaký člověk z mojí minulosti, nějaký takový ten kamarád nebo kamarádka, s kterými jsem se znal ze základky nebo ze střední, některými prostě z podnikání, blabla. A prostě mě začali vyhrožovat, jo. A jako napadat mě a urážet. A někteří dokonce se mnou opravdu rozvázali vztah třeba mnoha lety. Jenom na základě toho, že jsem třeba byl na jedné z prvních demonstrací, kde jsem cítil potřebu sdělit, že mě připadá, že vláda. Mimochodem, to jsem také zveřejnil, že jsem byl jeden z těch hloupých voličů, který se nechal unést. Já, co dělá 10 let v marketingu. Dobrý, co? Tak jsem se nechal unést, tak jsem to tam hodil. A byl jsem tam jim říct, že se mi to nelíbí, že prostě podle mě prokrastinujou, že na to kašlou. A mě můj nejlepší kamarád napsal hrubou zprávu, že podporuji Babiše. Jako úplně. Já poslední člověk, který by podporoval nějakého politika, protože s panem Babišem jsme si užili v covidu dost, že jo, zase, co tam oni vymýšleli. Takže já jsem od politiky co nejdál, ale vidím to, jak ty lidi dokážou být opravdu jednoduše zmanipulovatelný v České republice, že opravdu jdou i proti lidem blízkým, jo. A že to, co vy říkáte, já mám tu osobní zkušenost, že prostě já nevím, kde se to vzalo v té hlavě mýho kamaráda. Takovýhle program. A on ani nenasl. No ale já to chci uzavřít tak, že právě se mi to nestává ve světě. Že když se bavím, třeba potkávám lidi ze světa, kteří cestují, kteří jsou hodně nastavení na tu svobodu a hodně jsou tvořiví, tak když třeba s nima sdílím některé věci, tak tam vnímám to kritické myšlení, skutečné kritické myšlení, že se mě třeba ptají, ale neodsouděj. Jo, že oni opravdu nemají v sobě zažitý to, prostě někoho zničit, zlikvidovat, podlehnout nějakým médiím nebo represi. Takže to jen tak jsem chtěl doplnit tu moji zkušenost a díky, že o tom mluvíte. Cti rady, já se teďka ještě dostanu k jednomu věci úplně stručně. Vám se to ještě omluvil manipulátor.cz, pan Jan Semper, protože on vás teda někde ve svém rozboru uvedl jako, že jste člen KSČM, takže to je taky zajímavá taková věcička ve vašem příběhu. A kam se chci dostat skrze tohleto, skrze váš příběh a to, co vy děláte? Já se chci dostat k tomu tématu, které byste otevřel možná by the way, jako mimochodem, v jednom z rozhovorů, kde jste mluvil právě o tom, jak ta společnost se vyvíjí a jak jsme šťastní a nešťastní a jak my to vysíláme do světa. A vy jste uvedl jeden z příkladů toho, jakým způsobem média a společnost pracuje s minulými režimy a to, třeba, já tady ukážu fotografii, jeden z významných událostí v novodobých dějinách je samozřejmě upálení Jana Palacha, který se sebe obětoval. A toto jste uvedl v tom rozhovoru jako jednu z fotografií, co se dělo, když Jan Palach tedy provedl ten svůj čin, stal se tou pochodní číslo 1. A toto je Staroměstské náměstí, kde lidé projevovali svůj názor. A zároveň vlastně dopis, který on zanechal, tam uvedl svůj motiv, že motivem té sebevraždy nebo ten požadavek, který on měl, bylo okamžité zrušení cenzury a také pak tam je něco trošku nečitelného, ale prověřování zpráv, což jste tam říkal, že to byl nějaký magazín, mám pocit, nebo nějaký časopis, který byl poměrně rozšířený. Jo, zrušit rozšiřování zpráv. Ano, ano, což byl nějaký asi propagandistický plátek v té době. A on toto uvedl jako v tom dopise ten motiv, cenzuru. A proč to tady teďka vytahuju? Ono se v České republice, na Slovensku, potažmo ve střední Evropě, potažmo na celém světě, a když potkávám lidi z toho takzvaného západu, tak třeba tu situaci vnímají, že některé zprávy se do toho mainstreamu nedostávají, které jsou totálně klíčové, a že novináři jakoby se stávali jakýmisi svazáky, kteří to jako hrají, že jsou jako kritičtí, ale přitom jako čí ruka je krmí, tak na to ani nešáhnou. Tak zdá se mi to, že se opakují některé věci v naší společnosti, že lidé mluví o cenzuře, že z ní mají obavy, že máme určitý průzkumy třeba v České televizi, že opravdu je tendenční určitým způsobem, jo? Že není úplně tak objektivní, jak my bychom očekávali, a tak dále, a tak dále, a tak dále. A víte, na co se vás chci zeptat? Oni ty sebevraždy dneska jsou v naší společnosti. Lidé se zabíjejí kvůli společenským normám, kvůli tomu, jak se to tady vyvíjí. My o tom vlastně nevíme. Je to tak? Vy jste o tom krásně mluvil v tom rozhovoru. Můžete se o to podělit s námi, co se vlastně děje? A proč si myslíte, že v novodobém režimu, když někdo toto udělá,
to není hlavním tématem médií, i když jsou to ty samé věci, které lidi tíží, třeba ta cenzura. Já jsem zmínil v tom rozhovoru asi dvě nejznámější jména těch novodobých upálených, čili z toho polistopadového období. To byli Adamec a Mášel. To byli dva kluci, kteří se upálili před 20 lety. Ono to období kolem toho roku 2004 bylo tak jako zlomové, tam se střídali ty moci ODSáci, socdemáci. On to byl takový ten tichý státní převrat, ne ten násilný, ale přece se tam měnilo něco ve společnosti. Byla to doba, kdy se začínalo znovu rozhořívat takové to válečnictví americké, válka v Iráku a podobně. A tehdy těch upálených bylo povícero, to tehdy se dalo vypátrat snad až 30 lidí, kteří během asi 2 let se upálili. Adamec a Marshall byli nejznámější, protože to provedli dost jako demonstrativním způsobem hodně na veřejnosti, ale vím, že o pár let později i u nás v Hranicích na náměstí hořel chlap pár let předtím v Prostějově na náměstí. Ale vždycky se to prostě nějak ututlalo, že nějaký blázen a depresivní člověk a kdesi cosi, že spáchal sebevraždu. Samozřejmě ten člověk musí být nějak nalomený, aby to udělal. Ono sebevražda sama o sobě nevede nějak potom k nějakému boji. Ono já sám nevyznávám tento způsob protestu, protože člověk by měl usilovat o to, aby svět byl lepší a tím, že si vezme život, tak to neudělá. Tím, že spáchá sebevraždu, tak často nevyburcuje nikoho. On i ten Palach, když se podíváme, tak to je taky takový zvláštní případ, kdy na jednu stranu ono to oslovilo hromadu lidí, protože to do té doby byl neobvyklý čin, předtím se to nedělávalo, aspoň ne v dohledné době, historicky jako v dávné historii, takové příklady můžu uvést taky. Ale pro ty lidi to byla nezvyklá věc, takže on prostě dokázal ty lidi dostat do ulice a přesvědčit k nějakému svému tématu, ale stejně potom to zase utichlo. Prostě jak se o tom přestalo psát v novinách, tak v 80. letech, kdybyste se zeptali někoho 20-letého, tak by o tom nevěděl vůbec nic. Zrovna tak jako dneska toho Adamce nebo Marshalla nezná prakticky nikdo. Přitom jeden z nich se upálil na stejném místě jako Palach. Existují z toho fotky, dokonce i barevné fotky, že se dá to dohledat, ale nikdo to nezná. A oni po sobě zanechali dopis, který byl velmi explicitním způsobem napsaný. Oni se vyjadřovali způsobem, ze kterého bylo jasné, že nejsou nějací pomatenci. Možná byli emočně víc naladění než okolní lidi, ale nebyli to blázni, že by to byl nějaký schizofrenik, který si myslí, že se mu nic nestane a podobně. A toto samozřejmě všechno zapadlo. A tihle lidi, kteří prostě se nějak projevovali, tak chtěli nám něco sdělit. Že? Chtěli nám něco sdělit. A je otázka, do jaké míry byli nevyrovnaní, do jaké míry, což samozřejmě tam hraje taky roli. Ono třeba u toho Palacha, já jsem nám dohledal, on byl zvláštní osobnost. Jo? On nebyl velice jako příliš konformní nejenom k režimu, ale i k okolním záležitostem. Hodně lidí o něm mluví rozporuplně, to znamená, že každý si ho bere do úst tak, jak se mu zrovna hodí. Já jsem samozřejmě Palacha nemohl znát, protože jsem se narodil 10 let po jeho smrti. Ale jakmile se člověk dozví, že třeba v dětství, když ho rodiče volali a nechtěl přijít, tak ho museli oslovovat Jene Huse, Jene Žižko, čili on už od dětství jako měl v sobě nějaký takový, jak se tomu říká, spasitelský syndrom, dojem, že on je ten Jan, který povede ty lidi, čili měl nějaký takový až přílišný pocit o sobě. Možná byl i autista, těžko říct. Hodně rád cestoval. I jeho příběh dokládá, že není úplně všechno pravda, co se říká o minulém režimu, protože například i po invazi vojsk, sovětských vojsk k nám, tak byl na brigádě ve Francii,
což hrubě odporuje tomu, jak si vykládá, že se nesměl cestovat. On byl předtím dvakrát v Sovětském svazu na brigádě a ještě potom v srpnu byl ve Francii na brigádě, z té se vrátil a pak teprve udělal ten čin, o kterém se mluví. A v tom Sovětském svazu, když byl na brigádě, tak si stěžoval, že se k ním chovají Rusové jak k vězňům v lágru. Člověk by si řekl, co to bylo za hrůzu, proč? No tak jsem hledal a zjistil jsem, že to bylo proto, že těm mládežníkům zakázali chlastat, kouřit a nesměli se koupat v rybníku, ve kterém se předtím utopili 3 lidi. Čili on byl takový, i přiznejme si, trochu egoista, že prostě tam přišli 20-letí, 22-letí lidi a někdo měl nad něma samozřejmě nějaký dozor a to, co dneska děcka vnímají jako normu, že nic nesmí, nikam nesmí, aby se nebouchli, neuklouzli, nestalo se jim nic, tak v těch 60. letech na to nebyli zvyklí ti mládežníci. A takže když jim někdo zakázal chlast a kouření, tak to brali jako, že jsou vězni v koncentráku. Z toho je vidět, že on některé věci vnímal daleko víc citlivě než okolní lidi a výsledkem byl i ten čin, který jiní lidi zpravidla nedělali. Takže i v tomto kontextu je potřeba to vnímat, že ti sebevrazi něco chcou sdělit, ano, něco se ve společnosti děje, ale ještě není pravda, že oni musí vnímat zákonitě objektivně to, co se děje. To znamená, že i ten Marshall nebo Adamec mohli mít posunuté vnímání. Každopádně v té současné společnosti se toho děje docela dost, protože všimněte si, kolik lidí přišlo, když se upálil Palach, kolik vyšlo do ulic, a kolik lidí vyšlo do ulic, když se upálil Adamec nebo Marshall. Já sám si vzpomínám, že v době, kdy to byla čerstvá záležitost, tak nás, kteří jsme tam přišli uctít nějak jejich památku, tam bylo někdy 20, někdy 30. Jo? Takže ono něco to vypovídá o té společnosti. A teďka řeknu něco, co se lidem asi nebude líbit, ale když od Palacha dalších 20 let zpátky, no, skoro 30 let zpátky, byl spáchat atentát na Heidricha, tak na tom stejném náměstí, které bylo před chvílí na obrazovce na Staromáku, stálo 60 tisíc Pražanů, kteří přišli plakat za zavražděného říšského místodržícího protektora. Jo? Takže ono je potřeba velmi opatrně brát ty informace o tom, že lidé vyšli do ulic, protože lidé do ulic chodí a nechodí podobně, jako to dělají jednotlivci. Dneska, když se stane sebevětší hrůza, tak lidi do ulic nevýjdou. A když někdo zavraždil Heidricha před 80 lety, tak 60 tisíc Pražanů pro něho jde plakat. Proto já jsem se naučil velmi opatrně hodnotit počty lidí, kteří někam jdou, jejich motivace. A když člověk jde po těch skutečných informacích, tak zjistí, že lidé jednají často neadekvátně. A co je nejhorší, dochází tady k tomu, co etologové, etologie je nauka o chování zvířat, etologové u zvířat tomu říkají přeskokové jednání. Když máte nějaký problém, který nejste schopni vyřešit, tak začnete řešit nějaký úplně jiný problém, což psychicky vyvolává pocit, že to nějak nakonec vlastně řešíte. Když to ukážu na nějakých politických, naprosto na nějakých nepolitických záležitostech, to je, když něco nevíte, tak se začnete třeba přehrávat ve vousy nebo škrabat na vlasech, což nemá žádný vztah k tomu, že chcete něco řešit. To je přeskokové jednání. Ale ve společnosti přeskokové jednání je třeba to, že když se vám sníží životní úroveň, tak spácháte pogrom na Židy, nebo na cikány, nebo něco podobného uděláte. A čímž máte pocit, že řešíte ten problém, že přece však odstraňujete ty, kteří jsou ti paraziti, nebo vám nějak škodí. To, že to až tak úplně pravda není, těm lidem nevadí, ale oni uspokojí svoje emoce. A s tou demonstrativností, ať už individuální, jako co se týče té sebevraždy, anebo demonstracemi na ulicích, tak to bývá něco podobného. A je strašně těžké lidi přivést ke koření věci, ke skutečnému problému, protože oni ho zpravidla nechcou řešit i proto, že jsou sami součástí
tvorby těch problémů, že sami ten problém často tvoří, že sami svou pohodlností, leností nechcou přispívat do společnosti, na kterou pak nadávají, proč ona jim nic nedává. A je z toho začarovaný kruh. Vy nedáváte nic společnosti, ona vám potom nic nevrací. Vy se nestaráte o politiku, no tak ona se nestará o vás, že? Když nedosazujete své lidi do vrcholné politiky, no tak to tam dosadí někdo jiný za vás, ale ten někdo jiný už nebude kopat za vás. A když těm lidem to vysvětlíte, že tomu všemu se musí věnovat, tak pro ně je to příliš mnoho práce, ať už fyzické nebo psychické. A tak z toho utečou tím, že pomocí přeskokového jednání, což je půdová záležitost živočišná, tak začnou řešit úplně jiný problém. A začnou utíkat něčemu úplně jinému. A začnou si vymýšlet umělé nepřátelství, jo? Začnou věřit, že tady třeba to, co se asi děje nějak, jo? Že nás někdo odposlouchává, že tady jako se nám škodí zvenku, ale začnou to zveličovat do takových rozměrů, že z toho vznikají až jakési sci-fi pohádky. Jo? Pak vznikají takové ty kroužky lidí, kteří se schází a vykládají, začne to u nějakých chemtrails, pak to jde přes to, jak nás sledují každýho všude a skončí to u placaté země a u jináčích záležitostí a ti lidé ujedou úplně mimo realitu a nejsou schopni vyřešit ten skutečný problém, který je tíží. No a tady ty příklady i toho Palacha, i reakce na Palacha, případy Adamce, Mášla a nereakce na ně, to jsou právě příklady tady toho, jak ti lidi nejsou schopni pochopit ten svůj problém a upínejí se k něčemu úplně jinému. No, tam to je krásně vidět, jak dneska se třeba vykládá, že Palach se upálil na protest proti vstupu sovětských vojsk, přitom on to udělal půl roku poté a v tom dopise explicitně se vyjadřuje k úplně jiným záležitostem. A když se člověk zamyslí nad jeho osobností, on byl pravděpodobně radikální levičák, kterému se zhroutil svět. Lidé to možná neuslyší rádi, zvlášť ti, kteří jsou hodně zaměření takovým tím havlovským směrem, ale on možná nejpodobnější byl té postavě z filmu Pelíšky, toho vojáka, toho lampasáka, který, když přijeli sovětští vojáci, tak se šel oběsit do zahradního kiosku, protože se mu zhroutili jeho představy o hodném Sovětském svazu. On, ten Palach, zřejmě patřil asi do této kategorie lidí, že on byl jakýsi radikál v té společnosti, radikální levičák, což v těch 60. letech bylo velmi moderní. A tehdy bylo všelijakých těch alternativních směrů, všelijakých levičáckých, tady se motali vedle klasického toho komunistického směru, který navazoval na bolševismus, tady byli trockisti, maoisti, vedle toho všelijaká rodící se frankfurtská škola, všelijaké alternativní levice a obroda socdemáctví a podobně. To se tady všechno motalo dohromady, takže on si v tom někde asi ve své hlavě našel nějaký svůj směr, který samozřejmě my už teďka nedohledáme. A jemu se ten svět nějak zhroutil, prostě poznal, že ti lidi myslí úplně jinak a prostě udělal takovýto zoufalý čin. A toto prostě ti radikálové zpravidla dělávají. No. A jenže výsledek je ten, že on to udělal, pak vyšli nějací lidi do ulic a pak to zas utichlo. A všimněte si, že to, k čemu se vyjadřoval, tam třeba to, ten zákaz vydávání zpráv, to byl jakýsi provizorně vydávaný plátek. Já vám teďka nechci kecat, jestli vycházel se na jednou 2 nebo 3 roky, pak už ztratil význam v době normalizace. A to mělo nahradit nějak noviny tehdejší, protože noviny si psali o kdečem, takže tohle mělo být jako nejvíce pro režimní plátek, snad jako vedený z Moskvy. A jemu se to nelíbilo, ale když si vezmete tak ty takzvané zprávy, když to parafrázujeme na dnešek, tak dneska jsou téměř všechny média. Dneska, když se podíváte, tak tady nenajdete nic, co by se nezodpovídalo Americe nebo Německu. Když napíšete cokoliv z pohledu jiného než pro amerického mainstreamu, tak prostě je to špatně, je to zadupáno do země. To, co vypadá jako obrovská svoboda, jako nějaký prostor YouTubeka nebo Facebooku nebo dalších nějakých kanálů, tak je taky uzavíráno. Já jsem dokonce za jedno video dostal půlroční zákaz, což je zvláštnost, protože podle nějakých regulí na YouTubeku největší trest je 1/4 roku zákaz a já jsem dostal výjimečný trest, 1/2 roku nevysílat na YouTubeku. A
Takže dneska to, co Palachovi vadilo jeden jediný plátek, tak dneska je to všechno, co je kolem nás, úplně kompletně. A ti lidi otupěli, úplně otupěli. Jo, krásným příkladem je třeba, když se v Olomouci měl stavět prior před, nevím, 50-60 lety, tak prostě v centru města vyrostla betonová kostka. Proti tomu šli lidi demonstrovat, že to hyzdí historické centrum města, že to tam nepatří a mělo to i politický kontext. Nakonec se to nějak ututlalo a ta betonová kostka tam byla. Když se to teďka přestavilo na sklo železné akvárium, které do toho místa patří ještě méně než ta betonová kostka, tak se neobjevil jediný člověk na ulici. Jediný člověk se tam neobjevil. Čili ti lidi neskutečně otupěli a nemáte prakticky vůbec šanci je dostat k řešení nějakého problému. Ta společnost se propadla do situace, která se podobá těžce válečným podmínkám, paradoxně přestože u nás se nestřílí na ulici, kdy ti lidi ztratili jakoukoliv naději, že by mohli něco změnit. A řeší to tím, že se zahrabávají do svého soukromí. Tohle se zdálo i Palachovi tehdy, ale on žil v době, kdy přece jenom ještě ty desítky tisíc lidí byli schopni vyjít do ulic. Dneska to se strašně omezuje. Dobře, někdo může říct, jo, ale se podívejte, Reichl, Vrábel dostali do ulic, tam nevím, kolik to bylo, 70 tisíc lidí, že dostali loni v září na Václavák. To dostali, ale pak udělají další akci, tam je 50 tisíc, pak 30, pak 10 a pak nic. Že? Nějaká společenská změna, která by nás otočila úplně nikam jinam, to je v nedohlednu. Není vůbec jako, ti lidi nemají vůbec žádnou naději, že by něco mohli změnit. Žijeme v zemi, kde máte hromadu zákonů, které jsou třeba dokonce, si dovolím říct hříšnou myšlenku, dokonce i dobře napsány, ale problém je v tom, že je nikdo nedodržuje a není způsob, jak je vymáhat. A ti lidé ztratili úplně jakoukoliv naději na to, že by mohli řešit své problémy a tak se zahrabávají do svého soukromí. Někdo se uzavře do nějakého ezotera, kde si vytvoří svůj svět, někdo si postaví takový ten přízemní domeček ohrazený betonovou hradbou, za kterou nikdo nemůže... Ještě vás tě rade, já se omlouvám, že vám do toho skáču. Já se na to, do tohle tématu se chci ještě také podívat, ale chci ještě takhle brzo opustit to, co jsme tady načali. Takže já nás trošičku ještě vrátím, než se podíváme na to, co třeba vy vnímáte, že se děje v té společnosti a kudy cesta vede. Vy jste mluvil několik věcí, já jsem se tady psal poznámky a bavíme se teda, přátelé, o tématu, které je poměrně hluboké, závažné, může i pro některé z vás i citlivé, a to je právě takzvaná politická sebevražda, neboli sebevražda motivovaná tím, co se děje ve společnosti, to znamená z toho vnějšku to přechází do vnitřku a ten vnitřek se začne nějakým způsobem k tomu stavět a třeba i právě tímto rozhodnutím. A vy jste mluvil o těch médiích, o těch režimech a o tom, že prostě třeba i ten příběh Jana Palacha je dneska spojován s tím jeho odporem ke vstupu těch vojsk sovětské armády, přitom ten jeho dopis opravdu mluví trošičku jináčím kontextu. A z jakého důvodu si myslíte, že třeba v dnešní době, když se takováhle věc stane po revoluci sametové, že někdo se cítí podobně, zase v jiném historickém kontextu samozřejmě, ale má ty pocity stejný z toho, co se děje, co ta politika dělá, co dělají ty politici, ty strany, a že se dopustí tohodle činu. A v médiích se to třeba zase tak neukáže, nebo se to neřeší, nebo se třeba ten člověk nějakým způsobem neuctí. Samozřejmě zase nechávám na divácích, aby sami uznali třeba, jaká ta cesta je nejvhodnější. Nic se nesnažím jako někomu vnutit. Ale ten fenomén tady určitý je, že v určité době najednou wow a v určité ne. Je to třeba tím, když se zeptám trochu hloupě, že žijeme v takové představě té demokracie, že máme teďka nějaký formát demokratického zřízení, že si volíme politiky a že vlastně všechno je v pohodě a nádherný a takový člověk je prostě, když to řeknu teďka, pardon, hrubě jako blázen, prostě může dělat cokoliv jinačího. Nebo jak si to vy vysvětlujete? No to není úplně jednoduchá otázka. Ta představa lidí, že zrovna teď žijou v době, která je perfektní, tento dojem o sobě vytváří každá éra.
Jo, to když se rozdělilo Rakouské císařství, vzniklo Rakousko-Uhersko, bylo to to stejné. Tomu se říká období tzv. Belle Époque, krásná doba. Ti lidi měli nádhernou představu, jak teďka konečně chodí se k volbám, jak budují tu svoji společnost, zrušeno nevolnictví. Pak přišla první republika, ten stejný dojem. Když první republika začala selhávat, protože řekněme si na rovinu, 100 000 lidí emigrovalo z ekonomických důvodů, jo, na Podkarpatské Rusy byl v podstatě hladomor, tak přicházely reakční systémy, jo, že teď ten vůdce nás vyvede, tím nemyslím jenom Hitlera, jo, na Podkarpatské Rusy to byl třeba Vološin, jo, tak prostě ten vůdce, jak nás vyvede, to byla ta představa lidí toho, té vidiny toho blaha. Potom po válce, že socialismus teďka se buduje, jsou byty, zaměstnanost, což byla objektivní záležitost, že? Takže zase představa, jak je dobře a teďka za sametová revoluce můžete si říkat, co chcete, jo? Ale čili ta každá doba vytvářela o sobě dojem, že ona je ta skvělá a vždycky se dala najít rozhodně nezanedbatelná skupina lidí, kteří si mysleli, že teď je nejlíp. Jo? A příště zás a zás a zás. To, že je určitá výjimečnost nějakého činu, tak hraje tam roli to, že to bylo poprvé. Jo? Když udláte něco, co doposud nebylo, tak to samozřejmě s tou společností hne. Jo, to určitě ano. Před Palachem podobné činy byly až jako v poměrně dávné historii. Jo, v dobách, kdy byla první světová válka, druhá světová válka, kdy lidé umírali poměrně na veliko, tak sebevražda, rituální sebevražda by s těma lidma nehla. Jo, byl by to 100 000 svátý mrtvý, to prostě by nikdo nezaznamenal. Takže tím, že Palach byl první po mnoha letech, tak to hnulo ze společnosti. Jinak takové příklady z historie známe, že je to třeba, když se vrátím 1300 let zpátky, nebo 1400 let zpátky v kordobském kalifátu, kde původně křesťanská oblast Španělska byla obsazená Araby, několik set let tam byl kordobský kalifát, tak ti křesťané, oni tam nebyli vyvražďovaní nebo potlačovaní úplně, že by nemohli žít, ale nesměli se prezentovat jako křesťané, měli omezené společenské uplatnění. No a od určité doby začali někteří ti jejich vrcholní představitelé dělat takové provokace proti islámu, aby podle zákonu té země museli být potrestáni. A protože byli potrestáni, tak se brali jako mučedníci a to mělo ty lidi zvednout z židle a jednat proti islámu, protože obyčejný křesťan řadový k tomu zase takový důvod neměl. Lidi oni je nevyvražďovali, pracoval si svoji práci, najezd dostal, kde bydlet měl, takže vlastně je to netrápilo, ale ty špičky křesťanské v tom islámském prostředí cítili jakousi křivdu, tak museli páchat tyto rituální sebevraždy, ale protože křesťan nesmí spáchat sebevraždu, tak to udělali tou formou, že vyprovokovali ty muslimy do té míry, aby je zabili, což je vlastně obdoba toho, co dělal Palach. A fungovalo to v tom kordobském kalifátu, dodnes jsou to ti kordobští mučedníci a Palach udělal něco podobného. Ale pokud by to někdo dělal pravidelně, pořád, tak ta společnost otupí. Jo, přestane to vnímat. Takže možná i to je důvod, je to stejné, jako když zaspíváte nějakou písničku, která vytvoří úplně nový hudební styl, tak ten, kdo to udělá jako první, tak se stane hvězdou navždy, že? Beatles. To, že po Beatles potom stejný styl zpívali stovky různých kapel, to už jako upadá do zapomnění. To prostě mělo vždycky chvilku, že byli známí, že u nás třeba olympici, ale do zahraničí třeba už se tolik nedostanou. Takže u nás olympici jsou známí v našem prostředí, ale po nich, co přicházeli, už takový úspěch neměli. A s tím Palachem je to totéž. Prostě on byl první. No, první, kdo udělal něco, co do té doby bylo naprosto nevídané. 20 let po druhé světové válce, nebo 25 let po druhé světové válce, kdy lidé už nebyli zvyklí na to, že se na ulicích umírá. A proto to ty lidi tolik oslovilo. A když se to potom konalo, všimněte si, že třeba jméno Zajíc už zná daleko méně lidí, přitom to byl vlastně téměř stejný případ. Jo, a potom byli další, že? V Polsku byl nějaký upálený a jeho jméno si už teďka ani nespomenu a málo kdo si asi vzpomene, přestože to lze vyhledat někde na internetu. Takže ten fenomén toho, že je první, ten v tom hraje obrovskou roli. No. Ale samozřejmě tam i ten společenský kontext, no, že dneska ta společnost je hrozně otupělá. Jo? Takže ona tady tyhle věci nevnímá a když někdo něco takového udělá, tak si toho všimnou lidi chvilku.
a pak už nic. Oni ty média dneska samozřejmě mají taky obrovskou roli. Rozdíl oproti dřívějšku je jeden. A sice ten, že tím, že my dneska máme média tak trochu i ve svých rukách, to konec konců teďka my si tady povídáme pomocí z nějakého média, které nemůže ovlivnit nějaká státní moc úplně, pokud by to nechtěla vypnout fyzicky. Takže dneska se používá ten způsob, že se netají, ale že se proti tomu vyšle tak obrovské množství zpráv a takový šum, že to působí jako rušička. Je to něco podobného, jako když prostě za první světové války začali všichni vysílat, začal rozhlas, začaly vysílačky, tak to bylo těžké zakázat, no tak se začaly používat rušičky. No a dneska takovou rušičkou je to, že máte obrovské množství portálů, které jsou, na kterých se píšou úplné blbosti, kraviny, které nikoho nezajímají. A oni jsou tak krásně psychologicky promyšlené, aby přitáhli toho diváka, toho čtenáře, že člověk otevře web a tam je jedna blbost, druhá blbost, třetí blbost, milion blbostí, ale ta významná věc je na 100 000. místě. Vy to prostě nenajdete. Takže to zahlušení lidí obrovským množstvím naprosto zbytečných informací, to je dnešní trend, dnešní styl. A pak můžete udělat cokoliv a prostě nikdo vás neuvidí. A jediný způsob, jak se tomu bránit, je to, co lidi dneska se své pohodlnosti nemají rádi, začít se stýkat fyzicky, osobně. Protože ve chvíli, když sedíte v sále s lidma, tak oni nemají možnost poslouchat nic jiného, než to, co vykládáte vy, nebo co mluví někdo z těch, kdo zrovna vstane a mluví. Když to na internetu, teď když já tady budu mluvit, ti lidi se začnou nudit, no tak to vypnou a pustí si Pokémony. No, takže takhle vlastně to dneska funguje. A já jsem začal pořádat přednášky, jezdím, bývám zvaný na různé přednášky, kde se setkávám s lidmi. Oni si to točí, tam to posílají zas po těch svých kanálech svým známým, kde to neuvidí třeba moc lidí, ale tam 30, tam 100, tam něco. A ten dosah potom začíná být, když člověk má fyzický kontakt s lidmi a působí to docela solidně a nevím, co proti tím někdo vymyslí. Jestliže prostě přes internet se nedá prorazit, tak jestli si mě dohoní nějak jinak, nevím. Víte, krásně jste mi nahráli s tou cenzurou. My to teda mimochodem se to táhne už od toho dopisu Jana Palacha. Víte, mně připadá, že se to u nás tak vyvíjí zajímavým způsobem. Vláda na jedné straně tvrdí, že tady nějaká přítomnost dezinformátorů přímo u nás, mezi sousedy v České republice, že vykresluje to jako démony, jako nazgůly, jako vlastně takové osobnosti, které narušují nějakou bezpečnost, jsou to skoro teroristé, pátá kolona, lidi jsou z toho vyděšený, že jo, říkají si, kdo to tak asi je, přitom nedokážou ani udělat nějakou definici tohodle toho, pořád to je někde ve sněmovně, pak zase není. Ale prostě jednoduše stále na to apelují, jo, upozorňují, že tady jsou takový vlivy. Pak tady máme třeba Společnost pro obranu svobody projevu, která se zabývá právě svobodou projevu a toho, aby to nebylo nějakým způsobem eliminováno. A to je zase, když dělají průzkumy veřejného mínění, tak zjišťují například, že za největší dezinformátory považují lidé v jejich vzorcích politiky. Že to jsou největší dezinformátoři. Politici, kteří byli v covidu, kteří jsou teďka ve vládě, protože měli něco třeba na předvolebních tahácích, chovají se úplně jinak, diametrálně. Takže a je tady nějaký takový svár těch dvou skupin, to, co říká vláda a to, co říkají třeba nějaké organizace. A pak máte neziskový organizace, který zase přitakávají vládě, jo, protože mají třeba nějaký dotace, nějaký vztahy, já nevím, co všecko. Pak zase máte neziskový, který jsou proti té vládě, protože zase mají nějaký jiný vztahy. Takový guláš. A mě by zajímalo, jestli vůbec jako ty dezinformace, protože vy sám jste několikrát byl označován za něco, co jste říkal, co se pak ukázalo třeba zase v nějakým jiným světle jinak. Jestli tohle to není právě to přeskokové, jak jste říkal vy, to přeskokové jednání. Jestli hledání toho nepřítele není tou přeskokovou metodou, kdy neřešíme podstatu problému a to, jak se můžeme mít lépe, ale spíše třeba teďka aktuálně pan Petr Fiala. Za další roky to může být, já nevím, Karolína.
prostě neukážou nějakého vnějšího nepřítele, jestli to sami nedělají i ty obyvatelé. Že vlastně to přeskokovou metodu používají, že ukazují na všechny problémy a ukazují třeba na toho Fialu. Je naše česká společnost podle vás prostoupená tímhle fenoménem, nebo to na mě působí teďka jako, že střílím od boku? Jenom se vás ptám, protože mě to zaujalo, to, jak jste o tom mluvili. Já jsem se třeba s tím ještě nesetkal, jako, že něco takového vůbec existuje. Je to tak, jo? Prostě ti lidi, oni často přistupují velmi zjednodušeně k okolnímu světu a snaží se najít jedinou příčinu jejich problémů a upnou se opravdu na něco, kdy opravdu najdou si svého nepřítele a toho krutě nenávidí. Jedna ale z věcí, na kterou bych chtěl upozornit, jako pozor na to, tím, jak lidi si zažívají, že politici lžou a berou to jako univerzálně, tak zapomínají na to, že my jsme všichni politici. Každý, kdo nežije někde v izolaci na Sibiři sám pro sebe, tak interaguje s druhými lidmi a už rozhovor tří lidí mezi sebou je politika. A na to vám každý řekne, jo, já mám si ty volené politiky. Ale zase, společnost vždycky nějak byla řízená, to je jedno, jestli tomu říkáme politici, šlechta, církev, šaman, spolek stařešinu, to je úplně jedno, jak tomu říkáme. Vždycky ta společnost je nějak řízená, má nějakou hierarchii, většinou tam, kde byla snaha o nějakou ultraspravedlnost, že nikdo nebude šéfovat, tak tam se to rozpadá, protože každý si dělal, co chtěl, nakonec se na ničem nedomluvili. Takže ona nějaká přirozená hierarchie společnosti nutná je. A dneska se záměrně vytváří takový dojem, že politici jsou špatní, univerzálně, takže vlastně pokud se někdo bude snažit změnit tu společnost a samozřejmě se tím pádem ponoří do politiky, tak automaticky se tím, že se stane politikem, tak v očích lidí se stane špatný. Což je velice šikovný obranný mechanismus na to, aby kdyby tady došlo k společenské změně, tak ti lidi si uklovou ty nové vůdce své společnosti, protože přece politici jsou vždycky špatní, to přece ví každý. Jo? Takže tohle je další fenomén v té společnosti, který vzniká. On je do značné míry vázaný na to středoevropské prostředí, protože my jsme takovým tím tou oblastí mezi Západem a Východem a ona se pořád historicky někdo přetahuje, takže my nejsme vyhranění v tom, jaký bychom měli mít názor. To, že přijedeme někam do zahraničí a vypadá to, jak oni jsou tam klidní, vyrovnaní, jak usilují o budování své společnosti a že jí chcou něco dávat, aby ona mohla dávat jim, to je vyhraněno pro ty země, které tuto příležitost měli, ne ty, kde každých 50 let je státní převrat a doprava doleva, nebo východ-západ pořád. Takže u nás ta společnost je historicky rozdělená a ne od posledního státního převratu nebo předminulého, ale 2000 let to tak je, čili my to máme v krvi, do morku mozku, do morku kosti zaryto. To znamená, že v naší společnosti je přirozené, že my nejsme ujednocení a že se mezi sebou hádáme a ten, kdo má jiný názor, je automaticky pro nás manipulátor. Je to proto, že my se snažíme upnout ke své pravdě do té míry, že v ní nenacházíme chyby, nejsme schopni je opravovat a ten druhý je vidí na nás. A my zase nevidíme dobré myšlenky na tom druhém. A u nás je velice snadné vládnout tím, že začnete lidi poštvávat proti sobě. Jo, a lidi potom za manipulátora považují toho, kdo má druhý názor, kdo má jiný názor. Samozřejmě výsledkem je potom, že to, že abyste dosáhli prosazení svého názoru, tak tam, kde máte nějaké mezery a máte nějakou chybu, tak začnete doopravdy manipulovat. Takže ti lidi, kteří jsou vpravo, začnou popírat chyby pravice, ti, co jsou vlevo, chyby levice, konzervativci nedostatky toho, co má konzervativismus a liberálové popírají za řadu negativ liberalismu. A v konečném důsledku skoro každého nachytáte na tom, že někde manipuluje. Potom není vůbec těžké kohokoliv označit za manipulátora a vy se dostáváte do situace, kdy v té společnosti vzniká obrovský strach věřit komukoliv. Protože ta společnost je tvořena opravdu manipulativním jednáním a to ne na nějakých špičkách, ale až úplně po toho
nejposlednějšího člověka až po toho nejposlednějšího bezdomovce, protože každý se uzavřel do toho svého světa a snaží se vmanipulovat všechno do svých představ. A výsledek je ten, že když přijdete s nějakou skutečnou pravdivou informací, tak ona pro ty lidi bývá často natolik neuvěřitelná a natolik zarážící, že vás automaticky označí za manipulátora. Jo, a tohle je u nás tak začarovaný kruh, že jsem přemýšlel, jak z toho vůbec tu středoevropskou společnost vytáhnout. Jak se o tom tu dostat. Jo, to prostě, já když se dívám dneska třeba to rozdělení, kdy začínají znovu vznikat, rozdělovat se ti přívrženci západu a východu. Ti východu často ulpívají na panslovanství. A teďka já narazím na to, že panslovanství, jako jo, máme držet pohromadě, na druhou stranu ono to má taky svoje vady. Ono to slovanství je v podstatě hlavně o jazyku. A já jsem na mnoha přednáškách už říkal, jako pozor na to, jako my máme v sobě víc německého než slovanského, Rusové mají v sobě víc tatarského než slovanského, Jugoslávie bývalá, to je to též, to bylo pod Tureckem dlouho a historicky jsou promíchaní s Ilirama, kteří byli takoví válečníci, že si jich báli i Římané, hlavně protože je měli hned za rohem, že kousek od Apenin. A to znamená, že já jsem byl třeba na jedné akci, kde nás bylo po vícero lidí ze slovanských zemí a plácali jsme se po rameni, jací jsme Slované a tak. Teďka jeden stál, podíval se na to, jak tam byl jeden malý blondáček, pak vysoký brunet, pak zrzatý, pak kdosi temný s dlouhým nosem a říkal, no výborně, takže tady sedí Variak, Kelt, Turek a Žid a plácají se vzájemně po rameni, jací jsou Slované. A už na tom je vidět, jak my si sami manipulujeme nějaké své představy, snažíme se vmanipulovat do nějakých rádoby tradic, rádoby něčeho, kam patříme, aby jsme si vytvořili falešnou jistotu a toho, kdo si vytvoří jinou manipulaci, obvinujeme z manipulace, možná i spravedlivě, ale už nevidíme, že sami máme tady ty tendence. A pokud člověk se snaží jít po úplně primárních zdrojích informací, čili to, co by neměla být manipulace, protože vezmete opravdu fyzický důkaz toho, že něco nějak bylo, tak ti lidé, kteří se pohybují celý život jenom v podvodech, lžích, v mediálních obrazech, v manipulacích, tak když jim ukážete opravdu fyzickou nějakou věc, že něco bylo jinak, tak oni už nevěří ani tomu, když to máte přímo na ruce. Jo, dneska se setkáte už s lidma, kteří tvrdí, že neexistuje gravitace, že to si jenom namlouváme a podobně. A v takovém světě se strašně těžko pohybuje. Jo? Jako jednotlivec vlastně tady není možné nějak prorazit, pokud opravdu nejdete s těma lidma a po jednom s něma nepracujete. Čili s těma manipulacema, ono je to těžké, to není jenom konstrukt zhora. To je bohužel historické dědictví, které my si táhneme od té doby, co jsme se tady usídlili na pomezí původně Franské říše a Byzantské říše a my mezi dědici tady těchto politických subjektů lavirujeme dodnes. A my si furt namlouváme, že za to může tady nějaký Fiala, nebo že za komunisti, nebo někdo, že Habsburkové a já nevím co, ale my opravdu 2000 let žijeme v prostředí, kde se neustále manipuluje, neustále facka zprava zleva, nebo východ, západ, jo, katolíci, protestanti, křesťané, pohané, jo, komunisti, fašisti. Jo, a je to pouze kosmetické změny, ale je to furt dokola to stejné. A to znamená, že to s tím manipulátorstvím se u nás velice těžko uchopuje, protože my žijeme 2000 let v prostředí manipulací. No, takže nevím, co k tomu víc říct, protože ta problematika je tak složitá. No, to je, člověk se cítí strašně dobře, když vyjede do nějaké země, která má jinou historii. Třeba tam mohly být i války, kruté režimy, ale neměli to 2000leté sem tam furt. A když nevěříš tomu, co zrovna teďka přišlo, tak si zločinec, kacíř nebo něco jiného. A přijet do země, která byla dlouho vyrovnaná nějak a stavila se třeba systematicky ke svým problémům, tak to je balzám na duši, že přijet do takové oblasti. Oni samozřejmě mají zase jiné problémy, to teď nechci do toho zabíhat, ale toto je náš problém. A my tím, že neumíme uchopit svou historii, v případě jednotlivce,
psychiatři tomu říkají hlubinná psychoanalýza. Zjistit, co bylo v mé dávné historii, co se mi stalo. Když to rozklíčuju, tak jsou schopen vysvětlit, proč se teďka vlastně cítím špatně, proč ničemu nerozumím. A málo kdo je schopen udělat hlubinnou psychoanalýzu na úrovni celého národa nebo ještě větší skupiny lidí a vysvětlit historické souvislosti tak, aby si ti lidi hromadně řekli, aha, takže proč vlastně my se takhle chováme, tak to hoďme za hlavu. Jo, a začneme úplně znova, udělejme fakt restart a zapomeňme na to, že nějací sudeští Němci a fašismus a já nevím co, a předtím Habsburkové a předtím kdo ví co, katolici proti protestantům a v nedávné minulosti komunisti a teďka Fiala a Piráti a tak, že vlastně... No. Povídejte, nebo co ti rade, já se omlouvám, že jsem vám zase do toho skočil, držte případně myšlenku. Já se chci dostat k děkuji všem, co nás sledujete a děkujeme za sdílení dál. Přijde mi to jako velmi zajímavá přínosná debata, nebo debata možná i projev tady ctirada s mojí podporou mlčení a toho, že naslouchám bedlivě, protože téma, které jsme otevřeli, je zajímavé a je podle mě historicky i krásně s ním manipulovatelné. Jo? Třeba ta osobnost pana Palacha a dalších věcí, o kterých jsme se bavili. Ale když jste zmínil tu právě tu hru, jo, dobro, zlo, konzervativní, liberální, jo, východ, západ, tak já jsem mezi tím vlastně taková kauza, která teďka otřásá, nebo ona to není ani kauza, ale taková věc, která běží v kuloárech, je jeden ze článků, který vyběhl na Nově. Seznam to jakýmsi způsobem, myslím si, že přebral, teďka nevím, jaká tam je mezi něma ta spojitost, nicméně článek zněl a vycházel z určitého průzkumu. Fiala je nejméně oblíbeným lídrem v Evropě, ukázal průzkum. A tento článek údajně visel den, teďka nevím přesně, a pak byl smazán Seznamem nebo i Novou. A ten článek samozřejmě působil nelichotivě pro pana premiéra Petra Fialu, protože se teďka v tuto dobu zavádí několik takových reform, nebo aspoň tak to tak říkají. A ten článek prostě zmizel. Je tohleto ctěrade cenzura? Je to součástí, je to potvrzením toho, že ta média, to, co třeba říká ta opozice podle vás, že opravdu ta média si vymodlila tu pěti koalici a tak moc si přáli to vítězství té strany světla, těch světlonošů, že úplně hází za hlavu to, co bylo v těch předvolebních slibech, že to byl nějaký marketingový mix, že to, že vlastně pozice premiéra Fialy je jedna z nejhorších v historii novodobých dějinách České republiky. Je to podle vás tohleto projevem toho, že opravdu to taky a ty média nefungují tak, jak by měla, anebo je to nějaká třeba bezpečnostní věc, že to smazali nebo tomu nevěřili? Jak si to vykládáte? Tak to, že je to cenzura, to je bez pochyby. Jo? Takové články jako mizí všelijak. To vidíte, že i historické záležitosti se postupně mění jejich vzhled na webu, takže i tyto nové záležitosti ve chvíli, někdo napíše, smaže se to, tak čeho jiného by to byl projev. Jako bezpečnostní určitě ne, na základě tohoto článku určitě se nikdo nezvedne a nepůjde střílet po vládě, pouze na základě tohoto článku, protože takových článků o tom, že nikdo není populární, tady byly mraky, ale je vidět, jak ten Seznam opravdu je silně prorežimní, ale prorežimní ne v tom smyslu, že by nějaký režim České republiky podporoval, ale to, že tenhle portál vůbec nestojí za Českou republikou. No, že on poslouchá prostě od někud a Fiala, který tady vypracovává politiku, která zapadá do nějakého kontextu ze zahraničí, tak prostě nemůže být podrýván médií, které tomu zahraničí se taky zodpovídají. Takže zrovna ten Seznam je v tom velice typický, že pokud tam někdo napsal nějaký článek, možná úplně v naivitě, jo, prostě chrlijou články, tak tam jim napsal, je Fiala nepopulární, no nemáme tam co dát, napíšem o tom článek. No a ve chvíli, když se ukázalo, že to opravdu nepomáhá tomu premiérovi, který z některých zahraničních kruhů je velmi žádaný, aby tam byl, tak prostě přišel příkaz a smazat to. Já mám nějaké kamarády, kteří pracovali v různých novinách a potvrdili mi, že tam prostě jsou seznamy lidí, o kterých se nesmí psát, o kterých se nesmí psát jinak než dobře, jo? A přímo instrukce nebo o kom, co se může psát, které věci se o nich nesmí psát. A to ví ale těch pár novinářů, kteří tam pracují. Zbytek veřejnosti se to nedozví.
Jo, potom je takový výsledek, že všimněte si, kolik je u nás oligarchů, ale některé jména veřejnost vůbec nezná. Jo, nejbohatší lidé v České republice jsou lidé, jejichž jména, když by někdo začal vyjmenovávat, tak 99% lidí ty jména nezná. Čili ta cenzura je obrovská. Jo? My neznáme ty, kteří nám doopravdy vládnou. Přiznejme si, je doba, kdy ten, kdo nám vládne, my žijeme v plutokratické době, čili vládnou peníze. Politici jsou až na druhém místě v té moci. A už to, že se nepíše o těch skutečných vládcích, tak to je cenzura, zcela jednoznačná. No, to, nevím, co k tomu dodat. Jako to, co jste uvedl, to je typický příklad cenzury. Co si o tom myslíte vy, diváci? Napište nám do komentáře a děkuju moc za sdílení dál, aby se případně zapojili další. A ctirade, dostáváme se k závěru rozhovoru. Víte, my jsme tady se bavili o takovém výseku historie a tady se prezentoval svoje názory. Samozřejmě nemusíte každý souhlasit, my se budeme prát o vaše právo nesouhlasit, vy se perte o právo to říci. Na tom to dneska ještě stojí, věřím a doufám v to a chce se mi v to věřit. A dostáváme se k závěru. Mě by zajímal váš teda pohled, jak z toho můžeme vybruslit. Zmínili jsme tady to, že tady nějaká určitá historická náchylnost k nějakým událostem v nějakém období, pak zase není, že jako Češi, jako český národ se zmítáme neustále v nějakých jako vlnách, kdy jsme jednou tak, to všechno může vyústěvat nějakou naši vnitřní nespokojenost, neštěstí, nechutenství, chuť to vzdát. A jaká je teda podle vás cesta ven z toho? Vy jste také doktor, takže za vámi lidé chodí, ptají se vás. Co si myslíte? Jak z toho ven? Je potřeba najít sám sebe. Jo, my máme tady nějaké představy o naší historii, kam patříme, co jsou nějaké tradice. A právě protože my neustále bouráme tradice, my patříme k národům, které žádné tradice neudržují. No, to je to, že u nás, když dojde ke změně režimu, jakéhokoliv, tak první, co děláme, že zbouráme všechny pomníky předchozího režimu. 300 let jsme žili v Habsburské monarchii, která prodělala řadu státních převratů. Zkuste najít u nás někde Habsburskou orlici. Prostě nenajdete. 300 let jsme žili v tom státu, víc jak 4000 let. Nula památek na tu dobu. Jo? Snad jenom to, co nešlo zbourat, největší katedrály, kostely, to zůstalo stát. Jo? Dneska to též děláme vlastně s minulým režimem, že? Kdy prostě tady je černo před očima, dehonestace obětí z druhé světové války pod hlavičkou, jenom to však to byli komunisti. No, tak ale 22 tisíc jich skončilo v koncentráci. Že? A toto my bouráme a tím pádem my nemáme žádné tradice. Nic. Jo? Když přišlo křesťanství, tak jsme se tady upalovali pohané. Jo? To, nás to provází celou dobu. A zkusit najít své kořeny. Jo, lidi, když jdou k něčemu původnímu, tak často utíkají do zahraničí. Někdo k indiánům, někdo k nějakým východoazijským filozofiím. A já jsem se setkal jednou s krásným příkladem, kdy jeden kamarád odjel do Ameriky, tam vyhledal nějaké indiány a chtěli k jejich kořenům. A jo, já bych chtěl těm tradicím a ponořit se do toho. A ti vaši předkové, oni byli tak moudří. A ten indián mu říkal, a ty nemáš žádné předky? Vy nemáte žádnou tradici? Tak on se tak nějak zamyslel to a tak se vrátil, ale ne zcela to asi pochopil, že se tady ponořil do nějakého rodnověří a vzývá tady Peruna a tancuje kolem dřevěných totemů, byť rádoby slovanských. Ale my neumíme pozbírat celou tu svoji historii a zjistit, že vlastně byť jsme jako byli tak trochu mrzačení pořád celou dobu, ale nějaké záchytné body tam jsou. My tady máme nějaké svoje záležitosti a měli bychom je vytahat a najít sami sebe. Přiznat si například to, že my jsme směs různých národů. Jo, malovat si nějaké takové jako, že tisícileté národy a podobně. Ne, my jsme směs. V České republice žijí potomci lužických Srbů. Málo kdo ví, že třetina území Lužice leží na území dnešní České republiky. Liberec bylo lužické město, to jsou lužičtí Srbové tam. Jsou tady potomci i Němců, kteří se ale potom prohlásili za Čechy a proto nebyli odsunutí. Čili Němci, Židi, Cikáni,
Češi, Moravani, moravští, Chorvati, jo, Slezani, kteří zdaleka nejsou jednotní. Jo. Gorola určitě nestrčíte do jednoho pytle s nějakýma Moravcema nebo z Hlučínska s lidma. To je kulturně strašně variabilní oblast a ve chvíli, kdy vznikne třeba hegemonie jednoho centra, jako u nás je hegemonie Prahy, my jsme jeden z nejvíce centralistických států na světě, tak ti lidé, kteří v tom necítí něco svého, tak se rozdělí na dvě poloviny. No, oni to nejsou poloviny, dva díly nestejné. Jedni, kteří zatrpknou, jsou nenávistní, a druzí, kteří se snaží být ještě papežtější než papež, jedou do Prahy a snaží se být ještě většíma pražákama než pražáci. Což vede k tomu, co vidíme dnešní politice, kdy ti nejhorší politici, co tam nahoře jsou, zpravidla nejsou původní pražáci. To jsou právě ti, kteří tam přijeli odnikud z periferie a dělají tam brajgl, jo? To víte, prostě Fiala, Pekarová, jo? Předseda Senátu, totež. To jsou lidi z Moravy, kteří se snaží být ještě praštější než pražáci, ještě západnější než západ, a je to právě ztráta identity, která ty lidi vede tady k tomuto. Ve světě to vidíme třeba u muslimů, kteří ztratili svou identitu, jsou vystěhovaní třeba ve Francii, v Británii, už druhou generaci nemají kontakt se svou původní domovinou a ten islám si přetvoří v něco úplně jiného a jednají radikálně, chovají se úplně šíleně. U nás to nevidíme, protože máme stejné obličeje, máme pocit, že jsme ze stejné kultury, ale není to úplně pravda. Ten člověk, jakmile přijde o svou původní identitu, kterou měli jeho pradědové někde na Valašsku, na Hané, na Chodsku a podobně, pod Krkonoší, a stane se z něho nějaký univerzální obyvatel České republiky, nebo pan Evropan, nebo dokonce pozemšťan, tak ten člověk začne dělat blbosti. On nemá žádnou pevnou půdu pod nohama. Takže doporučuji lidem najít svou původní identitu, jít, kdo byli děda, praděda, jak mysleli, vrátit se k nějakému svému původnímu myšlení, vytvořit pomocí živých lidí kolem sebe svůj region. Česká republika na politické úrovni by se měla decentralizovat. To znamená, že zrušit to vybírání peněz do jednoho rance a teďka z jedné pokladny všechno rozdělovat. Jo, kdy my vlastně 70% financí rozdělujeme pomocí dotací, což je asi světový rekord. To nemá nikdo. Jo, decentralizovat Českou republiku, která se zdá, že je malá, to neznamená fyzicky nějak dělit, ale rozdělit organizačně, ne, že na dědině potřebujeme opravit fasádu na školce a starosta musí v Praze žebrat o dotace. To prostě to je nesmysl. Taková společnost nebude fungovat. Ti lidé nemají sounáležitost ze svou zemí, o všechno žebrají ponižujícím způsobem. Takže najít svou identitu, vrátit sobě vůbec svoji domovinu, vytvářet svůj domov aktivně, jo, v těch vesnicích, městských čtvrtích, najít si komunity lidí, ve kterých prostě budeme schopni vytvářet svět kolem sebe. Pokud nebudeme mít fyzické přátele, čili člověka, který mu opravdu podám na fyzicky ruku, a takových lidí nebudu mít kolem sebe 100, 200, 300, tak pak se budeme neustále plácat jenom v tom, že co kdo nám řekne, tomu uvěřím a příští týden věřím někomu jinému za 14 dní, zase někomu jinému, a výsledek je ta společnost, kterou vidíme. Jo, kdy odjedeme z České republiky a teď si oddechneme, je konečně klid, konečně jsem někde, kde je to normální. Já to, co jste popisoval a co popisovali někteří předřečníci v tomto pořadu, já jsem to sám zažil. Jo, když jsem jezdil do ciziny a nemusím jmenovat do jaké ciziny, kamkoliv, východ, západ, sever, jih, tak najednou člověk pocítí takový klid. Jo, najednou přijde někam, kde když se bavím o politice, tak najednou můžu. Ne, že by mě cenzuroval nikdo nahoře, ale obyčejní lidi jsou ochotní poslouchat. U nás nejsou. Přijdete do hospody, řeknete něco, co je mimo rámec toho, kdo sedí před vámi, a už letí krígl přes hospodu. Jo, takže trochu to přeháním, jo? Není to tak vždycky samozřejmě, ale obrazně řečeno. A to je špatně. Takže svou identitu, mluvme s lidma, fyzicky s nima mluvme, snažme se je ovlivňovat. To, jak se říká, že přesvědčuje někdo o nějaké politice, fuj od něho pryč. Ne, naopak. To je vaše právo, právo každého z vás jednotlivě ovlivňovat společnost tím, že
kérujete do druhých, to znamená, že vytváříte svou společnost. Dělejte to všichni. Jestliže někdo kéruje do vás, najděte argumenty, řekněte mu protiargument, vyříkáte si to, najednou zjistíte, že si můžete mít podobný názor, už jste dva. Jo? Ale k tomuhle řada lidí těžko nachází cestu a znamená to nejdřív se popasovat sám se sebou. Učit se hledat primární zdroje informací, najít svou identitu. A ve chvíli, když toto najdu u sebe, tak najednou zjistíte, že s těma druhýma lidma jste schopni mluvit daleko líp. Jo? Když najdete svou rodinu a teď zjistíte, že jeden pradědeček lidovec, druhý komunista, třetí byl v NSDAP, další předek ještě někde jinde, klerikál, ateista, tak zjistíte, že vlastně ten svět bychom měli teprve se začít učit chápat a lavírovat v tom a neupnout se na něco jedno. A jakmile toto člověk dokáže udělat sám ze sebou, tak tu cestu k druhým lidem najde. To je asi tak, co bych chtěl těm lidem říct. Říkáte to moc hezky, ctě Rade. Chci vám za to poděkovat upřímně a radostně za to, že jste se takhle podělil o své názory tady se mnou a s diváky. Máte pravdu, já třeba tomu doplním, nebo to aspoň co cítím, samozřejmě ta pravda pro každého je něco jinačího, jde podle toho, co žije, ale třeba právě je velmi zajímavé, když, jak jsem tady zmiňoval na začátku, když se potkávám s těmi lidmi z celého světa a prostě se bavíme otevřeně, tak já to třeba nepovažuji tak jako významný, jako hodně se mluví o globalismu v tom smyslu, že je fajn, že můžeme cestovat a potkávat se. Jenomže víte co? Ten, kdo se chce potkat, je člověk, který má nějaké kořeny. Jo? To znamená, ano, něco je, že nám globalismus třeba, já nevím teda, jestli to je globalismus, já si myslím, že to je prostě normálně nějaká soukromá letecká společnost, která chce zisk. Dobře, postaví letiště, má letadlo. Ale dobře, tak tomu říkejme globalismus. Že se potkáme někde, třeba ve třetí zemi, ještě neznamená, že všichni, mnohdy si to jak opravdu lidi v Česku představují, nebo v České republice a na Slovensku, jo, že ty lidi jsou globalizovaní a že jsou globální, ale vůbec ne. Právě to, co je krásný na tom setkávání s lidma, ať už to je v Ázii nebo kdekoliv na světě, je to, že mají o čem vyprávět. Že mají ten příběh té svojí země a těch svých kořenů. A my se bavíme třeba o tom, jak jsme prožívali dětství, co nás formovalo. Jo. A to jsou takový základy, které jsou nenahraditelné. A já chci teda ještě jenom říci, protože hodně se mluví o naší zemi v tom negativním, což je zajímavý. U nás v České republice se Češi mezi sebou baví o sobě jako negativně, ale čím dál jsem ve světě, tak tím více vidím, jak oni milují Prahu. Jak milují naši hudbu, jak milují naši kulturu, historii, jak milují naše obrazy. A já jsem od žádného cizincu neslyšel, že bychom byli národ závisti. Vždycky, když jsem se s nima potkal, tak Češi mi pomohli. Jo, Češi mi poradili. Jsou šikovní, tvořiví, super. A teďka nám trochu přihřeju polívčičku, jo? Když jsem takhle párkrát seděl s lidma třeba v těch hotelech a tam byli ty lidi z Ameriky a z nějakých zemí v Ázii, v Evropě, jo? Z Německa, z Británie, tak oni říkali hlavní města, že jo? Jak jsme z Londýna, Paříž. Jo? A takový ty, víte, co bylo zajímavý, Rade, že takový ty nejvíce města, které se chlubí teďka tou globalizací, že jsou multikulturní, tak ta reakce těch lidí okolo byla jako London, Paris, A pak já jsem řekl Prák. Jo. A já jsem opravdu dlouho přemýšlel, čím to je, že jsou tak z toho hotoví. No protože oni mají plný zuby toho multikulturalismu, protože tam žijou a nechtějí tam bejt. Je to prostě neba. Jo? Nebo aspoň ty lidi, co jsem potkal. Nechci z toho dělat pravidlo, nechci to paušalizovat. Je to jenom subjektivní výsek toho, co zažívám, přátelé, ano. Ale moc rád se o to s vámi podělím. Třeba máte jinačí zkušenost. A tak, takže tohle podporuju, souhlasím s vámi, určitě ty kořeny jsou důležitý, umět si jich vážit, vědět, odkud jsme a také umět třeba dělat to dobrý, ne se vždycky zaměřovat na to negativní, ale vytvářet to dobrý. Takže za to vám moc děkuju za vaše sdílení. Co si o tom myslíte vy, co nás sledujete, napište nám do komentáře, děkujeme také za sdílení dál, opravdu si vážím sdílení tohoto rozhovoru, pro mě to bylo velmi přínosné, diváci, napište mi, jak to máte vy a ctě Rade, vám teda všechno dobré. Ještě vám dám prostor k závěru, pokud chcete něco doplnit k tomu, co jsem říkal, nebo ještě něco vám vyvstává na srdci, co tady nebylo řečený. Ctě Rada mimochodem můžete sledovat dole, já jsem vám dal odkaz, takže můžete samozřejmě dál navázat,
propojit se se Ctiradem, také tam najdete odkaz třeba na živé setkání, kde se potkáme fyzicky, podíváme se jeden druhému do očí a tak to prostě má být a tak je to normální. Takže jestli chcete, tak přijďte, v Praze budu v září, bude to celodenní akce, přál bych si jich dělat víc, třeba v příštích letech se tomu tak stane. Zatím ještě píšu knížky pro vás s různými motivy ze světa, takže moc rád jsem u zdroje. No, Ctirade, máte ještě něco vy na srdci, co byste rád se s námi podělil? No, já myslím, že jsem se vykecal už dost. Ne, nebudu zahlcovat lidi další filozofii. Já myslím, že jsme si povykládali dost a asi jenom zopakuju, co už jsem řekl několikrát, opravdu najít v sobě, kým jsem a setkávat se s lidma fyzicky. To jsou dvě věci, které považuji za základ, který nám dneska hodně uniká. Děkuju, že se opatrujte, ať se vám daří ve vaší práci i životě, Ctirade, a děkuju vám všem diváci. Opatrujte se, těším se na vás v dalších rozhovorech. Já děkuju za pozvání a nashledanou.